Vítejte v našem konfigurátoru výpalku a ohýbaných dílů LaFiS a Palplech a pojďme si spolu nyní ukázat, jak do konfigurátoru nahrajete svá data. Nejprve si můžete vytvořit vlastní účet a pokud ho již máte, tak se do něj přihlásíte. Konfigurátor nabízí 4 způsoby, jak zadat váš díl. První variantou v konfigurátoru je nahrání DXF nebo DVG, ve 2D soubor DXF nebo DVG, jednoduše přetáhnete do okna konfigurátoru a díl se ihned zobrazí v seznamu. Zde si můžete nastavit jednotky, milimetry nebo palce, otevřít kontrolu výkresu neboli doktor kresby, zvolit materiál a tloušťku plechu, anebo zadat počet kusů. Pokud se jedná o ohýbaný díl, přidáte sekundární proces, ohyb na ohraňovacím lisu. Po kontrole můžete náhled zavřít a ještě jednou si zkontrolovat či upravit hodnoty. Nyní se díváme v souhrnu poptávky na všechny vaše díly. V cenové poptávce můžete doplnit poznámku k objednávce, zadat číslo vaší poptávky a přidat sekundární procesy, například ohyb. U ohýbaných dílů je nutné zadat délku ohybu, bez toho konfigurátor nedovolí výpočet ceny. Po kontrole objednávky necháte přepočítat objednávku a ihned se vám k jednotlivým dílům v soupisu propíší aktuální ceny. Teď kliknete na tlačítko Zkontrolovat objednávku. V dalším kroku se zobrazí ceny za kus a celková cena. Stiskněte tlačítko Pokračovat k pokladně a dále tlačítko Vypočítat daň. V možnostech dopravy si zvolíte buď osobní odběr ve výrobě nebo doručení na vámi zadanou adresu. Vypočítáte dopravu a daň a konfigurátor automaticky dopočítá dopravu i DPH. Kompletní nabídku si můžete stáhnout ve formátu PDF. V posledním kroku Pokladna objednávku uhradíte pomocí platební brány. Po platbě se můžete vrátit zpět a kliknutím na logo LaFiS se vám zobrazí hlavní nabídka, odkud můžete přejít do historie objednávek a sledovat zde průběh zpracování vaší objednávky. A pokud budete mít technické dotazy nebo speciální požadavky, neváhejte nás kontaktovat na e-mail nebo telefonicky, rádi vám pomůžeme.